Služby Connected Drive. Život s BMW Connected Drive začíná se službami Connected Drive Services, paletou služeb a aplikací, které jsou přístupné přímo z místa řidiče. Máte tedy možnost volby v tom, kdy se připojíte, a současně můžete také služby odpojit, kdykoliv si vzpomenete. Se službami Connected Drive Services máte přístup k portálu BMW Online, který přináší aktuální zprávy, předpověď počasí, e-maily a další aplikace podle přání. Součástí kancelářských služeb Office je možnost psaní a posílání e-mailů tak, že využijete funkce diktování textu v cizích jazycích. Když k automobilu připojíte chytrý mobilní telefon s nainstalovanou aplikací BMW Connected, můžete si třeba nechat přečíst nejnovější statusy na vašem Facebooku. S využitím služby Send to Car můžete posílat adresy přímo do vašeho vozu. Můžete také poslouchat internetová rádia nebo streamovanou hudbu. Vaše individuální zážitky z jízdy jsou na světě. BMW Connected Drive. Ve spojení s vaším světem.